Cenu Michala Rabase za záchranu získává profesionální řidič autobusu Ladislav Pulpit. Při své každodenní práci pomohl cestujícímu, který se ocitl na hranici života a smrti. K události došlo v přeplněném spoji v Sezemicích. Byl jsem za volantem, odbavil jsem cestující, lidi stáli až tady, takže tady to bylo asi nějakých 60 lidí. No a ujel jsem od zastávky zhruba 150 metrů a začali volat cestující, zastavte. Tady pánovi se udělalo špatně. Řidič zjistil, že starší muž nedýchá a nemá hmatný puls. Jako jediný z přítomných hned konal. Cestujícího uložil na zem, aby mohl začít s první pomocí. I když je dost lidí, tak kam nejhorší je, když všichni křičí, dělejte něco a nikdo nic nedělá. Ladislav Pulpit prováděl nepřímou srdeční masáž. I díky tomu, že absolvoval různá zdravotnická školení, věděl, jak správně postupovat i jak dlouho. V těchto těch místech takhle ruce a pumpovat. Pán naskočil, no ale to jsem si vzpomněl, že nám říkali pozor na to, že se často stává, že to naskočí, ale že to je jenom chvilkový, že zase zpátky jde do toho, no tak se asi dvakrát, třikrát nadech, no a pak zase nic. No tak jsem pokračoval. Řidič určitě tomuto muži zachránil život. Muž upadl do bezvědomí, které bylo následováno náhlou zástavou krevního oběhu. V tu chvíli to znamená, že člověku srdce nepracuje, přestává dýchat a je bezprostředně ohrožen smrtí. Ladislav Pulpit se zachoval přesně tak, jak ho znají jeho nejbližší, adekvátně a s rozvahou. Vážím si toho, že on si ví vždycky rady. Já jsem hrozný zmatkář, já bych nezachránila v životě nikoho. Jo, mně se chce brečet, já volám na sanitku, dlouho to trvá a takový. A on okamžitě ví, co má dělat, ví, jak to má dělat a zachovává klid. Ladislav Pulpit žije v Dolní Rovni na Holicku. Kdo ho zná, mluví o něm jako o přátelském člověku s přirozenou autoritou, se zájmem o dění kolem sebe. Rád je se svou rodinou, rád jde na ryby nebo za sportem, ale neváhá obětovat volný čas, je-li potřeba pomoci druhému. Na cenu Michala Rabase ho navrhla starostka obce. Jednoznačně to je člověk, na kterého je spolehnutí, pracuje zastupitelstvu dlouhou dobu, pracuje jako starosta dobrovolných hasičů taky řadu let. A je to o tom, že ten člověk pomůže, když je skutečně potřeba. Navrhla jsem ho já, ale o tom, že ten lidský život zachránil, jsem se víceméně dozvěděla zprostředkovaně od jeho přátel. On se tím příliš je natolik skromný, že se tím nechlubil. Zachovat se takhle, jak se zachoval, že potom k tomu člověku skočil a v podstatě mu během 10 vteřin zachránil život, to si myslím, že chce kus odvahy a kus chlapství, si myslím. Pro Ladislava Pulpita se výjimečnou událostí nic nemění. Dál zůstává u svého volantu na linkových spojích v Pardubickém kraji. A většina cestujících netuší, že je veze někdo, kdo se dokázal příkladně zachovat v mezní situaci. Právě kvůli tomu, že těch lidí není až tak hodně, tak si myslím, že je dobrý o tom dát vědět veřejnosti a okolí, aby prostě třeba ty lidi, když se do takovéhle situace dostanou, tak třeba aby si na to vzpomněli a řekli si, jo, tak já to taky zvládnu, jako to zvládnul ten chlap, co dostal to ocenění. Byl jsem rád, že jsem věděl, co mám dělat. Stalo se, hlavně, když to dobře upadlo. No.